Takže, sorry za malou technickou, už mám tady ceny pro třetí místo, doufám, že jste se nesplet, možná jo. Udělá, ještě s ním vedle, to bylo první. Takže, třetí místo ve streetu, třetí místo v breaku, já se podívám, jo? Ticho, odlivu se místo. Takže 1, 2, samozřejmě bylo přeju. Tady další má přeju. Super! Samozřejmě máme i holky. Máme freedancerky. A kdyby třeba někdo z pořadatelů mohl si se nejít nachystat, byl bych moc rád. Samozřejmě cena obvyklá je papířky ceny od Bitshopu, což je Frisko a Pato. Podělíte se! Nepodělí. Pak tady mám samozřejmě ty scény, konečně přibovaný. Pro tady ty nádherný děvčata, takže holky, blahopřeju, budete fakt dobrý, takže blahopřeju. No dobře, ale mi ne. Tak, super, holky! Poprosím, druhý místo v breaku a je ve streetu. A holky, Zlatá Puma. Dobře, řekni jméno. Karča a Lucka. Takže... druhý místo, holky, tady přidává každá, jedno tady to tričko a je tady ten Energy Shop. A samozřejmě vám blahopřeju. A po dobrý holky, pořádný aplaus. Tady borců, jeden jedno, druhý. Samozřejmě, energy drink. Kde si rozdělíte? A Stavím se! blahopřeju, druhý místo. Pořádný aplaus. Tak, a samozřejmě tady máme ještě ty vítěze. Takže, Mara a Radek, jako jste taky. Přece jen ukázali, že jsou tak dobří, že jsme se z nich málem pokakali. A povorci, pořádný aplaus. Takže, já nesouhlasím s Radicem poroty, já myslím, že by tam... My taky nesouhlasíme! Jo, protože všichni zvali budete ty, jo, takže... jste pospuzovali! Každopádně oni na to připravili, tady na to, my jsme na to vystrali a trénovali jsme to 5 minut předtím, takže myslím, že oni by to měli hrát to tak místo.
dlouhý potlesk. Ovšem, je to soutěž a porota je porota, takže už nezbývá než to nechat tak, jak to je. Myslím, že to bylo rozhodnutí opravdu odborně, ať jste se nepřipravovali poslední vstup. Byl podobný a prostě rozhodl. Takže tady ty předměty zase nemůžu nechat já, ale předávám je vám. Ty mají, že... Alpiju! Vítězové LDS 2! Kategorii trainer! No, a ještě nám tady někdo chybí. Holky! Já ho nevidím. Tam jsou! Tak pojďte, holky! Takže holky blahopřeju! Vyhráli jste LDS kategorii senior! Senior sponzorů Meatfly a Energy Shop, blahopřeju! Vy jste dobrý! A pořádně jednou! Zaspíváme si. Ještě rozdáme zbytek cen. A ještě poděkujeme komentátorovi! Tak já vám děkuji za krásný potlesk. Poprosím tady všechny vítěze a druhý a třetí místa, aby šli dopředu, nešlápli mě na mobil. Lápnou pořádně, rozdupám. Tak pořádně tak dopředu, vedle sebe, ať jste všichni vidět. Ať jste všichni vidět, pořádně. Fotku, dáme fotku. Nebo můžete takový kroužek, kůčko už máme nacvičený. Jenom si Tak to, vidíme se, já vás nevidím. Tamhle vzadu slečna není vidět, a to je tak pěkná. Tak!